Víte, proč tu stírávku třeba to nespracuješ, ale prostě nepůjde to pro ně. Já jsem ji asi nahrával. No v takovýhle vzdálenosti oni jsou docela otevřený. Já jsem věděl, že to bude hlavně. Já jsem sadil jedna hlava. Já 2-2, zase musím je pojít jíst. Kdybych viděl, že to je takhle marný, tak dávám -1, gól rukou. Ahoj. To natáčí, ty. Ale dobře jsme tam předvedli, co? Hned na začátku. Co říká Strejda zatím na průběh hry? Zahradu novou, posekanou. Já bych chtěl upozornit na ty naše obří kedlubny. Jeden borcí. A jdu si střídat. Ale tak pojďte zkuste teď, hlavně ruky musí dopředu, ten umí dobře hlavičku. Ruky neumí běhat. Vlastá B2. Prostě zkusím první 10 minut to nakopávat. Sorry za to. Se budeme tak nakopávat do prdele. Sorry za to narážičku, spadlo na patu, ale se pak nenajezal, skočil do píče.